Rui Costa, legenda, která vždy stavěla klub nad sebe. Zinedine Zidane nebo Rui Costa, tato debata se podobala dnešní Messi nebo Ronaldo. Co mluví ve prospěch Portugalce? Kromě fotbalových kvalit se vyznačoval nebývalou loajalitou. První slovo, které jako dítě vyslovil, bylo jméno jeho milovaného klubu Benfica. V 9 letech jeho úžasný talent rozpoznal samotný Eusebio. Když se dostal do Ačka, netrvalo dlouho a byl klíčovým hráčem. Tým záhy dovedl k ligovým a pohárovým titulům. Proti své vůli však musel odejít. Benfica byla na pokraji bankrotu a Costa byl v hledáčku všech evropských gigantů. Aby zachránil klub, přestoupil do Florencie. Ve Fiorentině zářil na své kořeny, ale nezapomněl, když v přáteláku vstřelil branku Benfice, rozplakal se. Vytvořil nezlomné pouto s Batistutou. Toto duo dovedlo tým k jediným 3 trofejím za posledních 40 let. Rui však musel být znovu prodán, aby se klub zbavil finančních potíží. Na dveře zaklepal AC. Costa se povznesl na problémy, jako byla rivalita s Rivaldem a řada zranění, a stal se nepostradatelnou částí Rossoneri. Byl nejlepším asistentem Ligy mistrů v roce 2003, kdy se s Milánem vyšplhal na evropský vrchol a vyhrál i Scudetto. Kariéru ukončil v milované Benfice a odměna za celoživotní věrnost přišla, když byl v roce 2021 zvolen jejím prezidentem.